Ať žije Marek. Zlík? Ne, Eben. Jo. Předtím, a... Jo. Mohli bysme dostat nové flaštičky, prosím. Na hlavu, no, na hlavu každý. Moc vám děkuji, jste hodný, jo, děkuju. To ale to čest plus pití, když se ček směje. Víte, jak to myslím, trenére? No, tak vám to ukážu, tak pojďte. To nebude sám, jsem to po***al, ty, no.